Tajemství a síla slova. To je název knížky a i tohoto povídání, které jsem si pro vás připravil. Je to téma, které je v tuhletu chvíli nejenom pro mě, ale myslím si, že pro všechny národy obrovsky důležité. Důležité z toho důvodu, jelikož všichni každý den komunikujeme. Používáme slovo, používáme mateřskou řeč, ať už jsme Slováci, Moraváci, Češi, Poláci, Rumuni, Němci, kdokoliv z nás. Ale v tuhletu chvíli se budeme držet českého jazyka. Mateřského jazyka, jelikož tento jazyk, si můžete všimnout, používají všichni přednášející přede mnou a samozřejmě ještě všichni přednášející po mně ho zde budou používat. A každá přednáška, každé slovo, které k vám bude vysláno tím způsobem, abyste mu porozuměli. Nebo měli bychom mu všichni porozumět. Ale jak to, že se stává, že některým věcem nerozumíme? Jak to, že se stává, že některé věci vnímáme naprosto odlišně? A vůbec, co ta slova, která používáme k tomu, abychom se vyjádřili, jsou správná? Jsme si opravdu jistí, že slova, která používáme, která jsme se naučili ze škol, v mateřství, ve výchově, která jsme se naučili od svých zaměstnavatelů, od svých kamarádů, prostě od společnosti, jsou to slova, která opravdu chceme používat? Není tak náhodou ten začarovaný kruh, který často míjíme, ale často jim i procházíme a někdy i bolí, právě ukazatelem toho, že jak kdysi dávno bylo řečeno, že to na počátku bylo slovo, tak to zase skrz to slovo bude muset nějakým způsobem projít dál. To znamená, jestliže se vracíme v nějaké spirále ke slovu, tak abychom na té spirále mohli stoupnout vzhůru o kus výš a samozřejmě být moudřejší, být lepší v mnohých rozhodnutích, tak potřebujeme i lépe komunikovat, lépe sdílet slova, lépe je vnímat, lépe je uchopovat a samozřejmě lépe s nimi zacházet. Protože slovo není jen tak nějaký nástroj, který prostě ráno zvednu, jak se zvednu z postele a s tou náladou, jakou mám v sobě, tak prostě vezmu jakýkoliv slovo a teď ho nějakým způsobem někam přinesu a tam ho ze sebe vypustím. To děláme úplně všichni. Každý den, každý měsíc, každý rok. A tímto způsobem náš slovastrom roste. Ono totiž to se týká i stromů, to jak mluvíme. Protože to první slovo, které slyšíme, je často slovo, které potom utváří i náš slovastrom. Je to takové semínko, které ještě v bříšku maminky, slyšíme, jak ona mluví, jak ona prožívá intonaci, jak ona vnímá to, jak žije, proč žije a kam způsobem chce žít, tak i to ovlivňuje náš způsob vnímání slov, vnímání pojmů slov a tak dále. Já jsem kdysi dávno, je to tak 3 roky, neměl ten, jak bych to řekl, hlavní cíl zabývat se slovem a napsat knihu o slovech. Ale stala se při mé práci se dřevem, při mé práci se stromy, při mé práci s lidmi, jelikož jsem i koordinátorem české konference, že ke mně začala přicházet určitá prožití a docela zásadní, která mi ukazovala, že český jazyk, mateřský jazyk, potřebuje v některých slovech přebrousit, oprášit a doslova u některých slov odemknout jiným způsobem. To znamená, jako když se dobýváte do hradu a dobýváte se do něj ale špatným způsobem a pak to taky tak vypadá. Ale tentokrát do toho hradu, do jakýkoliv hradu, a tím hradem můžeme nazvat i správně slovo, může být i správný klíč. Není nic lepšího, než mít ten správný klíč, vsunout ho do klíčové dírky, otočit, odemknout dveře a pak chytnout za kliku a otevřít je. Je to takový velice zvláštní prožitek. Prožitek, že se vracíte někam, kde vás možná čekají, kde máte teplo, kde máte lásku, vřelost, kde máte zázemí, kde můžete růst, spát, odpočívat, občerstvit se, ale zároveň i vyrůstat, tak, jak bychom si opravdu přáli. Víte, ono je velice zvláštní. Zvláštní to, že vlastně každý den si na sebe nějakým způsobem šijeme bič. A právě tím bičem je to slovo. Protože vemte si, neustále nás teď provází situace, jak se musíme rozhodovat. Že nám někdo říká slova, která v nás vyvolávají nějaké obrazy a my se musíme rozhodnout. Na základě těch slov se musíme rozhodnout. Vlevo, vpravo, modrý, oranžový, zelený, černý, východ, západ, sever, jih. Jak je to možné? Proč? A do toho se ještě stane jedna zvláštní věc. A víte jaká? Že v tom slově si lidé na sebe šijí další bič
A to je to, že nás nutí odsuzovat a posuzovat velice nesprávným způsobem. Ona totiž nastala doba, že my všichni potřebujeme, ale i v rodině, i s přáteli, i v práci, slova a s komunikací naší používat tím způsobem, že budeme věci pojmenovávat správným způsobem. Když věci pojmenováváte špatně, přestože si myslíte, že to je dobré, protože tak jsme se to naučili ve škole a tak dál, a od rodičů, ve společnosti, na manažerských kurzech, věřte mi, tohle to je ještě opravdu slepá ulička. Protože český národ, a teď mi dovolte opravdu to říct, český národ, moravský i slovenský, ale zároveň každý národ bude muset ve svém mateřském jazyce najít ten klíč. Najít ten správný klíč, protože jedině v jeho mateřské řeči a správným způsobem bude moct odemknout ty dveře do budoucnosti, na cestu, která nás všechny opravdu čeká. A ta cesta je před náma. My jsme na ní svým způsobem už vstoupili. Ale často s ní scházíme. Upadáme, zakopáváme, nejde nám to. Ale říkáme si, jak je to možné, proč, co se to děje. A já stále pozoru, je to komunikace, komunikace, komunikace. Slova, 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 intonace, intonace, intonace a potom způsob, způsob, způsob. Máte možnost volit způsob, intonaci, slova. Mně to taky nikdy nejde. Moje žena mi věčně věku říká, prosím tě, vol na ty děcka správný způsob. Já si to, a víte co, to je taková řová kobila chodí bosa. Takže se přiznávám, že nejsem vždycky dokonalý, ale já chci tu myšlenku, to téma o slově šířit přesto dál, protože jsem součástí společnosti jako vy všichni. A uvědomuji si, že pokud se o tom nebude mluvit jenom z toho důvodu, že já sám nejsem dokonalý nebo kdokoliv z nás, tak je to špatně, protože mlčíme. A tomu špatnému stačí, víte co? Že nic neuděláte. Že vůbec, ale vůbec nic neuděláte. Tak se potom nedivme, že se dějou věci, které opravdu nesouvisí s tím, co bychom si přáli a co bychom chtěli. To znamená, že já jsem se rozhodl nedělat ne nic, ale udělat to, že jsem opravdu při tom broušení těch hřebenů, nožů, žic, chrastítek a různých hraček a židliček a věcí, které si lidi přáli, začal přemýšlet daleko víc a začal prosit směrem vzhůru, aby mi bylo odpovězeno, jakým způsobem teda mezi námi nastolit tu harmonii, nastolit tu komunikaci a spolupráci, o které už tolik lidí neustále mluví. Já se s váma 100% vsadím, že před několika momenty a možná ještě několik hodin po této přednášce a zítra celý den a pozítří další den na hlavním sále budou samozřejmě větší, známější osoby, slavnější, možná majetnější, možná vlivnější. O tom samém, ale v jiném podání. My jsme tady na malém sále s malým člověkem, já jsem malý strom, ale nebojte se, já pořád ještě rostu, takže to nebude navždycky. A my, každý z nás jsme taky strom, protože každý máme svůj vlastní strom. Jinak mimo jiné, moje znamení je lípa. Takže já jsem lípa, strom mluvící, chodící, vyřezávající a brousící dřevo i slova pro vás. Cesta slova a cesta tajemství a síla slova je pro mě tak zásadní věc, že si opravdu velmi, velmi ze srdce přeju, abyste si ji mohli odemknout společně se mnou. Abyste našli to, co jsem našel já, abyste byli schopni vidět aspoň na chviličku ten pohled, který vám teď chci předat, protože jsem přesvědčený, že to může pomoci obrovské spoustu lidí, ale samozřejmě našim dětem a další generaci. A o to tady samozřejmě musí jít, protože my potřebujeme lidi, kteří budou mít vztah k této zemi. A ten vztah se nezískává jenom pohledem do krajiny, kdy si kochám nad tím, že bydlím někde kolem Českého Švýcarska, vylezu si na Marejnu skálu a říkám si, to je krása, to je zahrádka. Jak pan Hrušínský kdysi dávno někde vyslovil. Ano, je to zahrádka, ale ta zahrádka potřebuje obdělávat, potřebuje dobře spravovat. A potřebujeme samozřejmě na té zahrádce správně mluvit a komunikovat. A tak jednoho dne, když jsem jel cestou domů z Prahy, tak jsem v dubských zatáčkách si kladl otázku po jedné velice podnětné, silné schůzce. Otázku, jak je to možné, nebo jak teda budeme, jak jít dál. A kladl jsem si tuto otázku a nepřišla odpověď, ale přicházelo něco, co mi už v následující dny odpovědělo zcela jasně, že ta další cesta celé společnosti na celé planetě se bude jmenovat budoucnost. Každý z nás, když se vysloví slovíčko budoucnost bez T,
To znamená opravdu bez toho t, jenom jako s tím c, tak si představíme nějakou dobu. A v té době si říkáme, bude to možná lepší, přeju si, aby to tam bylo lepší. Ale je víc než jasné, že ta budoucnost, když se podíváme na cnosti, nám odpoví úplně na všechno. Tam je totiž odvaha. Tam je pokora. Je tam moudrost. Je tam souznění. Je tam o lásce, o statečnosti, rytířství, ženství, mužství, pravem. To jsou věci, které samozřejmě každý z nás hledáme. Jenom je pojmenováváme jinými způsoby. Ale je důležité, abychom se v tady těch věcech dokázali společně na to podívat a společně rozlišovat, co je prospěšné a co ne, co je dobré a co ne. A když jsem tohletou cestou šel, tak jsem začal vnímat, že mnoho českých slov jsou zkratky. Doslova opravdu složeniny ze dvou, tří i čtyř slov, což mě potvrdili potom samozřejmě i schůzky s různými profesory na Karlově univerzitě nebo v Pardubicích na univerzitě, anebo i s jinými lidmi, se spisovateli, kteří řekli, ano, je to tak. A tak moje kniha začala vznikat. Začal jsem si psát zápisky a začal jsem si říkat, možná to může pomoci. Samozřejmě, víte co, ono to je zvláštní je situace v tom, že když bych psal román, povídku, svůj životní příběh, cokoliv jiného, tak je to daleko snazší. Víte proč? Protože jak začnete psát o českém jazyce, tak vznikne zvláštní moment. Najednou lidi vnímají, že jim saháte na něco, na co si taky dělají právo. Protože věřte tomu, že i vy cítíte, když budeme o tom jazyce teď mluvit, že já jsem taky, to je můj jazyk. Ano, můj mateřský jazyk. Všichni tak říká, můj mateřský jazyk je čeština. A teď si vemte, že já vlastně sáhnu do tématu, který každý z nás vnímáme jako, že je můj, moje vlastnictví. A teď já si ještě dovoluju ho odemykat a koukat na něm jiným způsobem, než doteďka nám bylo předkládáno. A ještě si zkouším vás směřovat na ten pohled a říct si, tohle to jsme vnímali 40 let špatně a teď bych si přál, co 40, 200 let špatně, a teď bych si přál, aby jsme si řekli, 200 let stačilo a teď už bývajících 1000 let budeme koukat takhle. Ono to zní možná idealisticky, možná fantasticky, možná troufale, ale proč ne? Proč ne? Protože věřte mi, že ta cesta do budoucnosti má v sobě obrovskou sílu. Obrovskou sílu. Jedno z velice krásných slovíček, které to dokazují, jak naši brusiči slov, a já musím opravdu vyslovit, že některým brusičům bych složil poklonu zlatý řád slova, co Nobelovka, ty se můžou, to není nic, ale zlatý řád slova, protože například slovíčko vesmír. Všichni se podíváme do vesmíru a vnímáme ho jako hvězdy, jo, krásný v létě, je, vidíš to, miláčku, to je nádhera, co? Ale slovíčko vesmír v sobě skrývá tak zásadní odpověď pro nás, pro všechny, protože naše planeta je co? Součástí vesmíru. A vesmír, když se na ně podíváme, nehádá se, neválčí. Hvězdy tam jsou, točí se, splňují určitý řád, protože mír je o řádu. A naše planeta je součástí toho řádu. A na té planetě jsou takový nějaký divní bytosti, kteří to chtějí obrátit proti směru, proti jinak. My jsme tady báni. My jsme ti, co to otočíme vzhůru nohama a my celý vesmír nás bude poslouchat. Ale pak se divíme, že to je tak, jak to je. Protože my nesplňujeme slovíčko vesmír. My potřebujeme totiž najít naší pozici, naše souznění, naše vnitřní postavení ve vesmíru. Každý z nás. Protože v tom případě se stáváme jeho součástí. Naprostou jeho součástí, harmonickou součástí. To slovo vesmír je opravdu nádherné, věřte mi. Je to tak zázračné slovíčko, že to je na dlouhé povídání a já mám vyměřený čas, takže budu pomaličku se posouvat dál k tomu, co všechno vám chci říct. To slovíčko vesmír samozřejmě ve mně vyvolalo, když jsem o tom hluboce přemýšlel, že je to opravdu odpověď a kdybychom nic jiného nechtěli vnímat, a jenom se drželi slovíčka vesmír, tak by to pro nás mohl být určitý směr a maják tomu, co bychom měli v životě chtít naplňovat, hledat a v čem žít. Teď si vemte, teď každý z vás chcete žít v míru, ale nejenom ve společnosti, ale i doma. Nechcete stát doma cítit mír, klid, harmonii? Ale přitom to má určitý řád.
že víte, že si ty děti po sobě uklidí, že manžel udělá nějakou práci, on ví, že uděláte vy nějakou práci pro něj a že vzájemně děláte práci pro sebe. Je to řád. Ano, to je řád rodiny. Akorát, že to pojmenováváme jinak. Takže vytváříme domácí určitý vesmír. Máme tam ty malé hvězdičky, pak jsou tam ty už trošku vyhaslé hvězdičky a ty potřebují občas zažehnout, rozehřát, trošku je nastartovat, trošku je povzbudit. No a pak tam jsou takové ty hvězdy, které jsou stálicí. Ať už se děje cokoliv. Ať už to padá, nebo to roste, nebo se to bourá, nebo se to staví, nebo to je smutné, nebo veselé. A to jsou stálice. To jsou nádherné hvězdy. A to je zase jenom ukázka toho, že to jsme my lidé. A my to potřebujeme neustále. Takže tohleto slovíčko vesmír se samozřejmě nešlo, abych ho nenapsal v této knížce. Když jsem šel dál a všiml jsem si právě toho, že odpověď na moji otázku, jak má český národ jít dál, jak máme mezi sebou komunikovat a spolupracovat, že to má být o vesmíru a samozřejmě, že to musí být cesta do naší budoucnosti. A věřte mi, já jsem si už zapsal do svého wordové opravy, že to přidat do slovníku. On mi to podtrhával. Tak já bych vás všichni chtěl poprosit, pište si a rozlišujte, když někomu píšete o budoucnosti nebo o budoucnosti. Takže já radši říkám, že by možná bylo lepší psát si, že bude nějaká budenost. Nebo budou dny, protože my opravdu vkázíme do dnu, který jenom nějak budou. Nestaráme se, nebo přejeme si, ale nestaráme se, jak není na to čas. A přitom bychom potřebovali vědět, jak. Takže je lepší rozlišovat budoucnost a budoucnost. A víte, kolik textů, když si já poslouchám texty někdy napsaný nebo proslovy, a teď si říkám, teď tam někdo vysloví slovíčko budoucnost v kontextu tak, jak ho známe. Teď si představte, že by to slovíčko vyslovil tak, jak vám to říkám dnes, teď já. To změní úplně charakteristiku celého textu, ale celého toho poselství toho textu. Nádhera. To jsou věci, které český jazyk vytváří pro nás, pro všechny. Ono, víte, ono se o českém jazyku napsalo spoustu knih. Stovky a stovky, opravdu mnoho. Ale já chci zdůraznit tu věc, že je vzácný a má v sobě obrovské poslání a věřím tomu i zaslíbení. Teď vyzkoušíme jednu věc, jestli se shodneme. Brouk, brouček, broučínek, broučilínek, broučilíneček. Tak. Vnímáme tady všichni, že to nejsou stejný brouci? Vnímáte to? To je úžasný, co? A pozor, to můžeme jít možná ještě dál. A takhle můžeme se spoustou slovíček jít dál. A pozor, to není jenom, jako, že to stupňujeme, ale na tom je totiž vidět jedna zásadní věc, kterou nám taky neřekli. To je věc o srdci a citovosti tohoto národa, Slovanů jako takových. Že my dokážeme, když chceme, jít srdcem a svým citem tak hluboko, že dokážeme rozlišovat takové nuance, které jiné národy nemají. Ty to řeknou jedním slovem. Ale my to můžeme říct tolika slovíčky, odstupněními, že často, když to říkám i dětem, tak si jim říkám, brouka, toho nepolíbíš. A mnoho lidí bude mít fobii. Ale takovýho broučilínečka, to jsem nechtěl, toho jste schopný spapat. Doslova ho sníst. Ale v tom dobrém slova smyslu samozřejmě. Teď jsem ho vytáhl, jo, nebojte se. Běž. Opravdu jo. A to je na tomto úžasné. Tohle to jsou věci, které pomíjíme, ale já jsem přesvědčený, že český jazyk tady tím nám ukazuje a ty brusy číslo pro nás připravili něco, co teď musí začít být novým tématem mezi námi. Jedno z velikánských témat, které potřebujeme spolu začít o českém jazyce, v českém jazyce rozvíjet a mezi náma sdílet, je koncovka nost. Protože tak, jak jste si všimli, budoucnost je o ctnostech. A teď si představte podobné slovo. Domácnost. Bez toho t, co se tak, a vždycky ta koncovka, totiž nost, nám ukazuje o něco o nošení. Něco se nosí. Ale kde? Do budoucnosti musím nosit ctnosti. Ale nejenom nosit. Musím je nosit a sít. Nosit je taky dvě slova. Pozor.
nosit a sít, zasévat, abychom mohli sklízet. To je to zasadíš a sklidíš. To má tak nádherné souvislosti. A teď si vemte domácnost. Obyčejná domácnost bez toho T. Tam se asi dějí různé věci. Ne v každé domácnosti se mluví o krásných věcech. Ne v každé domácnosti je to harmonické. Takže je důležité i tady už začít dělat o rozlišnosti a vyciťování, že buď to budeme naše děti vychovávat v domácnostech, anebo jenom v domácnostech, kde se něco nosí. Cokoliv se nějak nosí, pak se to odchodí a nehledí se na to, jestli tím zasévám do dětí něco a pak oni to budou předávat dál. My potřebujeme domácnosti. A veškerá koncovka nost, kdekoliv jí spatříte, vám ukazuje vždycky něco o nošení a zasévání. To může být i zvolnost, kterou nosíme a zaséváme. A tam a tak dále a tak dále. Takže si my máme s koncovkou nost vždycky zastavit a vybrat si. Upozorňuje to naše svědomí. Upozorňuje to nás vevnitř. Co nosíš, to zaséváš. Je to velice zvláštní. Opravdu tahle ta koncovka v sobě nese tolik, že bych tady mohl vyprávět další 3-4 hodiny, ale nemůžu. Musím to obrovsky zhustit, takže se nedivte, že teď budu skákat trošičku do dalších slovíček, protože bych byl velmi rád, abych vám toho řekl co nejvíce. Takže to byla koncovka nost, měli jsme tady vesmír a můžeme jít dál. Velice krásným a velice důležitým slovem pro nás, nebo slovíčky pro nás, jsou slova zázrak, naděje a naděje. Zázrak je jasný, za zraky, za našimi zraky. Proto je to zázrak, protože zázrak se děje za našimi zraky, pak se najednou staneme, říkáme, no to byl zázrak, představ si, to byl zázrak. Já jsem někam přišel, potřeboval jsem tady to a normálně on ke mně přišel a dal mi to a já jsem to zrovna potřeboval, no to byl zázrak, já to nechápu, jak to udělal, ale stalo se to, no byl to zázrak, no to mi nepovídej, no fakt, no řekni mi to ještě jednou, no opravdu fantastický. Ale zázraky mají dva různé proudy jakoby zrození. Zázrak může být pozemský, to znamená, že ho připravíte vy pro někoho, já pro svoji ženu, žena pro mě. Vy na něm pracujete, připravujete to a pak ho vlastně ten zázrak věnujete v nějakém prožitku, dárku nebo v něčem. Tomu člověku, koho milujete, koho máte ráda a může to být děti, může to být kdokoliv. A on řekne, to je zázrak, co jsi to udělal, co jsi tě překvapil, no to je zázračný. Ale pak jsou tady momenty mezi nebem a zemí, kdy ty zázraky přicházejí jakoby od někud, je to zase za našimi zraky. Zase to nevidíme. Ale tam už to nevidí ani ta manželka. Ani ty děti, ani já. A zase ten zázrak dokazuje v naší mateřské řeči něco, že je tady něco mezi nebem a zemí. Český jazyk stále nám ukazuje ve slovech, že je něco mezi nebem a zemí. A že je potřeba to poznávat, pojmenovávat a snažit se to samozřejmě nacházet a žít a prožívat. S tím samozřejmě souvisí další slovo. Slovíčko naděje. Říkáte si naděje. To je často spojována s tím, že věřící lidé mají lásku, víru, naději jako ve cnostech, ale už nám nikdo neřekl, že slovíčko naděje má v sobě taky krásnou pointu. Je to nadděj. Nadděj. Je to děj, který vy ještě neprožíváte, ale ten děj si už vytváříte. Pozor na to. Vy si už teď vytváříte naději pro další situace. Víte proč? Protože z každého přítomného okamžiku za 2 vteřiny se budete cítit podobně. Možná i za minutu udržím vaši pozornost, možná ještě za 20 minut udržím vaši pozornost. Pak už to bude čistě na vás. Jestli si necháte zavolat a nechat si zkazit vaše vnímání, vaše prožívání, váš přítomný okamžik. Protože nad tímto okamžikem už teď se odehrává naděj, který dává naději, že to pravděpodobně tím směrem bude pořád dál. A že si ho můžeme ještě modulovat, my ho ještě můžeme řídit. My s tím můžeme dokonce tvořit. A já s radostí musím říct, že naděje, když prožijete naději, to je velice důležitý moment pro děti. Velmi důležitý moment pro děti. Aby každý dítě, ale já si myslím, že každý dospělý, akor teď i my, jsme směli prožít moment naděje, protože když ho prožijete v situaci, která je zoufalá, která je opravdu, jak se říká, bezvýchodná, už nevíte kudy kam, vy už jenom si říkáte, tak a nechám to vyšší moci, tak z nadějí, co se stává?
získáváte důvěru. Důvěru. Důvěra, a to je to, co potřebujeme, tento národ. Důvěru v sebe, důvěru v to, že můžeme. Že opravdu smíme mnoho věcí zvládnout. Že smíme měnit, proměňovat svět, sebe, proměňovat situace k lepšímu. Opravdu můžeme. To znamená, že naděje má krásná, čistě skvoucí křídla. Já si často představuji, že lítá tady mezi náma jako krásná andělská bytost, která ale nesedne na vás jen tak. Vy ji musíte přivolat svojí důvěrou. Ono to je provázaný. A když ji přivoláte, tak si představte, že ta krásná andělská bytost vás do těch křídel zabalí. Přistoupí k vám čelem a těmi křídly vás zabalí do sebe. Je to prožitek, který je fantastický. A může ho prožívat rytíř na bojišti, a může ho prožívat žena u oltáře, může ho prožívat žena v kuchyni, v nemocnici, může ho prožívat manažer v nějaké firmě a můžeme ho vzájemně sdílet a předávat si ho. To jsou momenty, které máme zakódované v českém jazyce. Naděj. Nad tím. A zase nám to ukazuje, že nad tím vším je něco víc. Český jazyk, já jsem přesvědčený, že nás vede k duchovnosti. Český jazyk nás vede k tomu, aby jsme se probudili i na duchovní úrovni, ale zároveň nás vede k tomu, abychom přiznali, opravdu přiznali bez jakéhokoliv pošklebování, bez jakéhokoliv odsuzování, posuzování, že jsme složeni nejenom z těla, ale že máme i tu duši a ducha. Že to potřebujeme být samozřejmost. Že už nemusíme chodit na všechny semináře, přednášky a hledat to. Mělo by to být ve školách, od školky, samozřejmost. A věřte mi, že by to pomohlo. A když tohleto si budeme říkat, že to v českém jazyce máme, a navíc český jazyk si pro nás připravuje ještě mnohem další a další krásné překvapení, která nám budou pomáhat tohleto jenom víc umocňovat. To je například moment se slovíčkem trpělivost. Já jsem si dlouho jsem si říkal, proč nejsme v mnohých věcech trpěliví. No, víte proč? Komu by se chtělo trpět? Nikdo nechce trpět. Ukažte mi někoho, kdo by chtěl trpět dobrovolně. Nikdo. Jsou to výjimky, opravdu výjimky. A tak trpělivost, jsem si říkal, jak jinak, co s tím? No, a přišla zvláštní odpověď. K tomu, aby jsme mohli být opravdově trpěliví, bez pocitu křivdy, bez pocitu, že o něco přicházíme, bez prožívání, že teda tak já se teda podám, tak já se obětuju, tak já to teda vydržím, tak já teda musím, no, nedá se nic dělat. Ale dá se dělat. Vždycky se dá něco dělat. Tak přišla velice zvláštní odpověď, která mě teda dlouho, jako by jsem se bál to říct lidem, nakonec jsem to udělal. Hlavně mě v tomto hodně podpořili lidé jako Alfred Strejček, Věra Ludíková a další lidé, kteří, o kterých jsem si s tím o tom vyprávěl, mnozí přátelé, kteří z Liberce tady a tak dál, i moje žena, tak jsem potom přinesl vám i slova nová, která s trpělivostí souvisí, ale jsou úžasná. A myslím, že by se mohla velice dobře ujmout. A oni se ujmou. Takže to první slovo, abychom opravdu mohli být velice správně a dobře trpěliví, tak je, že potřebujeme být nejdříve trvěnliví. Trvěnliví. Víte proč? Protože všechno potřebuje určité trvání, věnovat. Vy musíte všemu věnovat nějaké trvání, nic není hned. A pak potřebujeme mít trvěřivý. To je trvání víry. Vaše víra musí být dlouhá, neustálá, pořád. Protože jestliže věříte teď a zítra už ne, anebo jestli teď a za hodinu už ne, a jestli jenom v sobotu a v pondělí už ne, a jestli jenom na Vánoce a pak už zase celý rok ne, to není trvěřivost ani trpělivost a to není mnoho jiných věcí. To znamená, že lidi potřebují být trvěnliví, hlavně i ty noví děti, aby věděli, že určitému dění potřebujeme věnovat čas. Potřebujeme tomu věnovat důvěru, víru,
v sebe, ve své schopnosti, ale samozřejmě i tu vyšší, takže trvěřivost. A to do třetice, to slovíčko v té knížce není. To bude ve druhém díle. To je trvěndlivost. Protože vy v tom potřebujete dlít. A když v něčem dlíte, co děláte? Dnes a denně o tom přemýšlíte. Koumáte nad tím, vylepšujete to a tak dále. Dávám příklad. Já jsem před minulým koncem roku dostal jsem inspiraci, že budu vyrábět jeden nový výrobek, který se tentokrát velice zvláštním způsobem vůbec nedotýká dřeva. Přestože možná může být něco dřevěného na něm. Tak jsem to ale nechával být, kam to není možný. Tak to na mě tlačilo. Že jsem se teda do toho pustil a už jsem teda doma vyrobil pár prototypů a teď tady tím způsobem si otvírám novou cestu, že bych chtěl dělat něco ještě nového. Mě to tak chytlo, že jsem přesně, abych mohl mít tu ovoce z toho, abych mohl naplnit to, co jsem přijímal, věnuju tomu čas, trvěnlivost, trvěřivost, takže si věřím, teď když vidím, že to jde, bude to dobrý, takže i tu důvěru a víru. Ale zároveň já v tom dlím, žena říká, že jsem teda posedlý, to znamená, že se musím zabývat těmi materiály. Jo, přiznám si, teď je to kov, je to z kovu a hliníku, takže já od dřeva teď sešit, ve kterém jedu ložiska, kovy, různý materiály, vlastnosti a tady to. Všecko si to rýsuju, rýsuju si technický výkres, jak na průmyslovce. Spím, ulehám a říkám, jak tam to ložisko uložím. Jak to udělám, jak oslovím? Já v tom dlím. A když v tom dlíte, víte, co se stává? Vám doslova přichází zpátky odpověď. Zeptáte se, za 2 hodiny to přijde. Nebo ráno vám to přijde, protože v tom jste. Jste v tom proudu. A hlavně tady v tom tvořivém proudu, já jsem úplně, že mě nic, necítíte žádnou, jakoby, že by něco bylo špatně, prostě nenecháváte se vnést do nějakých emočních stavů, do nějaké zloby, do nějakého trápení. Ne, protože vy jste úplně v jiném proudu. Takže ta trvěndlivost, že v tom dlíte, je taky důležitá, aby jsme ji rozlišovali. Protože já jsem přesvědčený ještě o dalších a dalších věcech, které se s českým jazykem vážou a souvisí. A to jedno zásadní, které na nás volá a bude volat stále častěji, je, že my potřebujeme pojmenovávat věci správnými jmény. Jelikož díky tomu, že to pojmenováváme špatně, tak se to potom neděje. Tak se to nestane. A nebo naopak to dokonce způsobí něco špatného, nebo to ubližuje. Takže je čas na to pojmenovávat věci správnými jmény. To znamená, i tyhle ty situace nemůžu přece říct, hele, buď trpělivý, makej. Tak to by mi moc asi neto, ale když mu řeknu, hele, měj v sobě trvěřivost, co to je? Víru, důvěřuj si. A věnuj tomu ten čas. Trvěnlivost, trvání. Strom, když roste, taky potřebuje trvání. Rok trvá. Rok trvá, než uvidím tady ty pupeny. A zase rok, než opadají. A zase rok, než bude. To všecko má trvání. A ty určuješ tím, jak se do toho položíš, tím, co do toho dáš, jak dlouho v tom budeš dlít, jak dlouho ten nápad budeš živit, jak se tím budeš zabývat, jestli se to stane nebo nestane, jestli to bude pro tebe opravdu mít ty cesty, ke kterým budou přicházet odpovědi a vy řeknete, tam se to fakt skládá. Já se dostal do bodu, kdy jsem najednou nevěděl, říkám, tak a teď nevím. Tak jsem to nechal 3 dny, 4 dny uležet, najednou šup, hotovo, přišlo to a zase vás to posune dál. Funguje to. Opravdu to funguje. Myslím si, že tohleto často manažeři říkají v jiných podobách, ale my to potřebujeme po česku. Česky, stručně, jasně a hlavně naším českým slovem. To se nedá přeložit od žádného manažera z Ameriky, od žádného slavného, nebo já nevím, nedá. On to nepředá, on to nespasí, ani to neprobudí. To musí být z Čech, z této země, nebo z Moravy, nebo Slovenska, tím, jak jsme my na sebe naladění. My tohle to potřebujeme. Víte, ono totiž souvisí ten český jazyk a ty slova, která se tady v této knížce dozvíte, já bych si moc přál, abyste se k tomu dostali, souvisí ještě s velmi důležitou věcí. To, jak se vzájemně mezi sebou oslovujeme a vyjadřujeme, a to, jak jsme teď nuceni médiama se rozhodovat mezi zlým a dobrým, východem, západem a já nevím, co ještě, tak tam totiž dochází k jedné věci. A na tu chci opravdu varovat a chci to téma otevřít a chci vám pomoct nebo poradit, jak se tomu vyhnout. Jakmile se dostanete do bodu, kdy si máte volit,
Nebo když někdo udělá něco špatného, tak to bude lepší příklad, když někdo udělá něco špatného, tak jsme naučeni, že vesměs řekneme, to je teda pěkný, anebo pěkná, hotovo. My zahrneme celého toho člověka do toho jednoho názvu, jedné věty, celého. Udělal nějaký čin, který se nám nelíbil, ale my zahrneme celého toho člověka. Když to vyslovíme, ten člověk to slovo vnímá jako přímo, jako útok na něj, na jeho osobu, na jeho bytost, brání se, jde do střetu. Takže vás taky pojmenuje nějakým způsobem, anebo vás nepojmenuje slovně, myslí si to a udělá vám to nějakým činem. Já mu podříznu větev někde jinde, nebo mu hodím klacek pod nohy. A v tu chvíli se dostáváte do zvláštního momentu. Tak mám mlčet? Mám mlčet k tomu, když se někde dějou špatné věci? Mám mlčet k tomu, když se někdo ke mně chová špatně? Můžu to nějakým způsobem říct? Přece nemůžu neustále tvrdit tu větu, která se stala opravdu, skoro bych řekl, až nebezpečnou, přestože má v sobě kus pravdy, že všechno je tak, jak má být. Tahle ta věta, která je vytržená z kontextu a ze souvislosti a je potřeba ji říct se vším všudy, může být velice nebezpečná. A totiž může přivádět lidi, kteří nevědí všechny souvislosti, k odevzdanosti, k lenosti, k lhostejnosti. A to my nepotřebujeme. Když se to podívejme tady v české zemi, já si myslím, že tady té odevzdanosti a možná i tomu vyčerpání už je tolik, a i té lhostejnosti, že to je potřeba to otočit úplně jiným směrem. No a tak jsem o tom přemýšlel a říkal jsem si, jak teda to udělat. A navíc, když to vezmu ještě po tom duchovním směru, tak se říká, miluj svého blížního jako sebe sama. To je taky taková zvláštní, hodně zvláštní věta. Ono se o ní totiž příliš moc v Biblii neříká. On je to malý odstaveček. Opravdu malý odstaveček a víc tomu nic. Pak jsou tam nějaké ty odkazy na ty další jako souvislosti v pořádku. Jo, to je hezký. Ale pozor, přemyslte si toho konce jako sebe sama. Jako sebe sama. Jste na sebe někdy přísní? Jste? Takže když někoho budu milovat a budu na něj přísný jako na sebe, je to špatně? To přece není špatně úplně. Samozřejmě ta přísnost má spoustu podob, ale já se chci dostat někam jinam. Chci dostat k jiné věci. Jestliže někde vidím, nebo na mě se páchá něco špatného, já bych neměl pojmenovávat toho člověka tak, že ho odsoudím jako celou bytost. Ale já můžu říct, pojmenovat jeho čin. V tu chvíli neporušujete vůbec nic. A navíc dostáváte do toho člověka do situace, kdy on v tu chvíli je zaskočený, protože jsme všichni zvyklí, ty seš takovej nebo makovej. Ale jakmile řeknete, tvůj čin mě bolí, tvoje slovo mě zranilo, to, jak jste rozhodnul, je špatné. To, co děláte teď v tu chvíli, to, co jste udělal včera, tím vaším, to mě dotýká, nebo to se mi nelíbí a tak dále, v tu chvíli mu neberete to, že se on za 14 dní může proměnit. Příští týden se může změnit, může najednou být opravdu silný prožitek. A když ho bude mít, tak vy byste se museli potom jít omluvit za to, že jste ho předtím pojmenovali tak a tak a zaškatulkovali, že to je prostě navždycky takový a takový. A to je špatně. Takže já, abych neubližoval, nedocházelo ke střetu, ale zároveň narovnával českým jazykem věci, které jsou v nepořádku, protože v každém národě je potřeba pojmenovávat věci, které jsou dobré a špatné, které jsou prospěšné a neprospěšné, které životu prospívají a neprospívají. Pokud takovýto národ, pokud národ existuje bez tohoto, tak jde do záhuby. To už napsalo spoustu moudrých mužů v antice, to už napsal pan Komenský, to už napsalo opravdu spoustu a spoustu lidí, neříkám nic nového. Ale jakož se tady ty hranice také smazávají, jelikož svět pořád spěchá a chce to mít snadný a rychlý, výkonný, úspěšný a já nevím, co ještě, tak se všechny ty věci ořezávají a my vlastně nemáme souvislosti. Nemáme to uchopování, takže radši odsoudím celýho hned. S tím se dostáváme k jednomu zásadnímu dalšímu problému. Teď se mě tady někdo ptal na stánku, jak bych teda viděl ten problém, jak se teď rozhoduje Ukrajina, Rusko, Amerika, já nevím co ještě. Za chvilku nás donutí, aby jsme odsoudili všechny Ukrajince, všechny Rusy, všechny Američany, nebo já nevím, k čemu ještě nás budou chtít donutit, aby jsme viděli ten obraz stejně.
Já jsem říkal, vemte si jednu věc. Všichni? Opravdu všichni? To je ta klíčová otázka. Když chcete posoudit, přidat se k nějakému názoru, který o někom mluví, že to je špatný a že teda my jsme se měli nějakým způsobem vyjádřit, je to. Odpovězte si, všichni? Oni vám zmanipulují tím 80% a tak dále, na to ne, ale vy si položte otázku, všichni. Najdete statisíce, miliony lidí, jako jsme tady my, a zjistíte, že ty ne. Že jich je opravdu velice málo. Takže daleko lepší je správnými jmény pojmenovat jenom ty situace, jenom ty činy, které dovádějí přímo k těm lidem a kteří přivádějí k odpovědnosti je. Ale i přesto tyto lidé, kteří to vytváří, jim nebrat tu možnost, že se zítra můžou změnit, můžou se proměnit. Opravdu nemůžou. To se fakt může stát. A i se stalo samozřejmě v historii. Český jazyk tohleto v nás teď momentálně bude stále víc a víc jakoby vyvolávat. Bude to po nás jakoby vyžadovat. Já si troufám říct, že s naléhavostí té doby v českém jazyce budeme spatřovat stále víc a víc věcí. Protože ty brusiči, ti lidé, co tady proto žili, vytvářeli to, co se to snažili pro nás uchovat, modlili se za nás, prosili za nás, orodovali, to přece nemůže být zapomenuto. To přece nemůže být jen tak takhle smazáno a říct, dneska je nová doba, dneska je no... Ano, nová doba je, ale jsou určité hodnoty. Hodnoty lidskosti, lidství, ušlechtilosti, lidského ducha, které musí platit v každé době. Úplně v každé. A měly by se odrážet i v mateřském jazyce. A to není o tom, že budete mluvit spisovně. Ta knížka není o spisovné češtině. Přestože má něco do sebe. Ale ta kniha je o srdečnosti, o citu, o hlubokém vnímání, našem citovém vnímání slov. Abychom je dokázali používat takovým způsobem, který, když vyslovíte větu, tak se za ní nebudete muset stydět a nebudete ji muset brát zpátky. A to pojmenovávání těch situací i v rodině, to je taky taková docela zásadní věc, kterou známe všichni. Ty seš jako tvoje tchýně, ty seš jako tvůj táta a ty seš jako tady ten a tady ten. Když to říkáte dostatečně dlouho, co se stane? On se to vrství. Byť to ten člověk už třeba přehlíží a řekne, no jo, ne, zase má tu svoji náladu, zase má ten svůj den a tak dále. Ale ono to ubližuje, ono to bolí a jednoho dne to může způsobit velikánskou sopku nebo i nemoc a bezmoc. Proto jsou to slovní nemoce a bezmoce. Protože často těmi slovy teprve vytvoříme tu nemoc, tím, že to nějak pojmenujeme špatně, a ten člověk získá bezmoc, že tak jsem asi takovej, a pak už se opravdu nechá jenom vláčet a je tou obětí. To znamená, že je opravdu daleko lepší, cokoliv se vás dotýká, jasně sformulujte to, co chcete říct. A když to řeknete, vsaďte se se mnou, no, nemusíte se vsádit, to prožijete to. Že když to řeknete upřímně, že to a to vás zranilo, to a to vás bolí, a pak v klidu odejdete, anebo že to a to je špatně, tak ten člověk, vytrhnete mu dech, protože on spíš bude číkat ten atak, ten boj, a zastydí se. Možná se zastydí a překvapí vás a vezme to zpět, omluví se. Český jazyk je dokonce jazyk, který nás může narovnávat. Doslova narovnávat a pomáhat nám na tu cestu, o které tady všichni mluvíme a jak v podvědomí tady někde nad námi cítíme a proto se tady scházíme každoročně na tomto festivalu, protože to chceme spolu prožívat. Já jsem přesvědčený, víte o čem ještě? A na to se opravdu těším. A možná, no kdo ví, že my potřebujeme, aby tam na tom hlavním sále byli lidé tady odtud a mluvili tím správným způsobem k tomuto národu. To potřebujeme. My potřebujeme opravdu sebevědomí. My potřebujeme opravdu vědět, že se nemusíme nikomu tlačit do zadnice. Že nepotřebujeme prostě poklonkovat tomu a tomu. Ale že si uvědomíme, že my umíme, opravdu umíme spoustu věcí. A že to umět budeme,
i kdyby po nás šlapali. A že si můžeme vzájemně pomoct. Já se těším na ty proslovy těch moudrých mužů, těch odvážných mužů, kteří za sebou nebudou mít sjezděný celý svět přednášek, ale kteří budou prožívat tento národ, jako ho prožíval Karel IV., jako ho prožíval Václav, jako ho prožíval Komenský, Hus a všichni další. A věřte mi, že kdybyste dneska směli slyšet jednoho z těchto lidí tady na pódiu, aby k vám promluvil, slzy bychom měli v očích a chtěli bychom možná za to zemřít. Bez nadsázky. Není nic krásnějšího, než když žena ví, že má vedle sebe rytíře. Opravdu rytíře. A to není fotbalista, ani vítěz, ani pracháč, ani kdo ví, jak zámožný muž. Ale to rytec a ochránce řádu. Posvátného řádu. Proto je to rytíř. Rytec řádu. A ten řád je posvátný. Posvátný, kdy ta žena může vyciťovat, že i kdyby ten muž se teď rozhodnul od soustruhu, ze školy, z prodejny, ze svého manažerského křesla, sebrat, odejít a šel vykonat rytířský čin, kdy bude ochraňovat slabé a bezmocné a jeho slova budou pravdou. Tohle to tady potřebujeme. Já jsem o tom silně přesvědčený. Děkuju vám. Já si často totiž říkám, že přestože tady slýchávám krásná slova na přednáškách, ale je to chození okolo horký kaše. A Češi to cítí. My to už víme. My to víme. My to cítíme. Já si myslím, že sem často chodíme proto, že čekáme na toho, kdo to řekne. Kdo to vysloví, aby jsme mohli jo a tím směrem upírat ty myšlenky. Já si dokážu silně představit to, jak ty ženy k takovému muži daleko jinak zhlíží a ten muž potom pro tu ženu připravuje prostředí, kdy ona může být tou ženou. Aby byla opravdu možnost být tou ženou, když vy ženy nemůžete často být těmi ženami. Ten systém člověka ničí. A já nemůžu říct, že to je tak, jak to má být. Že je vše, jak má být. Ne, není to, jak má být, protože bych musel podlehnout. Já nechci podlehnout. Protože jsem přesvědčený, že všichni máme právo na to mít důstojný život. Spravedlivý život. A že můžeme mluvit takovými slovy, která budou jasná. Jasně říkající, co potřebujeme, co cítíme a pro co chceme žít. A v těch slovech se nebudeme stydět vyslovit i to, že náš život je zasvěcen i Bohu. Ale je to úplně z jiného pohledu. V jiných formách, protože tu vlastní osobní spožnost, a teď pořád říkám spožnost, protože to je s kým, s čím. Protože se u nás velice často rychle přichází do zboží. Zboží vůle? A nebo jedeme pro zboží? To je rychlost. Dva obrazy, zcela jiné. Ale Bůh není žádný zboží. Proto ve své knize píšu o tom, abychom o lidech, kteří mají vliv, moc, majetky, statky, prachy, neříkali, že jsou bohatí. Oni nejsou bohatí. To slovo je zneužito a v nás vyvolává špatné obrazy. Ta síla slova bohatý musí jít ze srdce. Bohatý v srdci, v duši, v duchu. Protože tam se potom může odehrávat to, co ta země potřebuje. A tím nemyslím, že by mělo být hanlivé říct, že je prachatý, majetný, vlivný, mocný. V pořádku. Ale vemte si, ve všech textech si zkuste vyměnit anebo nahradit, kdekoliv budete poslouchat proslov v rádiu, v televizi, kdekoliv, slovo bohatý za tady ty slovíčka. To dostane úplně jiný charakter, úplně jinou energii. A nakonec zjistíte, že vás se to nedotýká. Protože to není to, za čím vy se pachtíte a jdete. Je to potřebné. Potřebujeme to. Já taky potřebuji vydělávat. A rád vydělávám. Ale to první je být bohatý tady v srdci. Najít tu vlastní sbožnost. Ten svůj vztah s kým, s čím. Ne z koho čeho. Si chci urvat. Sebrat. Já chci s někým. Protože můžu být zítra sám. Může se stát cokoliv. Ale chci prožívat ten moment, kdy se píše v mnoha krásných knihách, nikdy
nejsi sama, nejsi sám. Jsem s tebou. To jsou slova, která mi vždycky dávají obrovskou odvahu. Já jsem v to vždycky věřil jako dítě a věřím to i teď. Věřím tomu i třeba za týden, kdy mě budou čekat starosti všedních dnů, kdy budu muset platit složenky a řešit jiné věci. Ale vždycky si říkám, jo, nejsem sám. A proto prostě potřebujeme, aby v tom českém jazyce zaznívaly tyhle ty slova. Abychom ho vyslovovali tady těmi způsoby jinak, abychom ho začali odemykat. Protože tohle to je přesně to, co zažehne tenhle ten národ. Už tolik lidí o tom mluvíme, cítíme to. A mnozí na to opravdu čekají. Já si často třeba říkám, jak je možné, že ty všichni ty mediální magnáti, ty, co jsou moderujou rádia, televize a tak dále, někde se stane obrovské neštěstí, někde se stane něco, co by bylo potřeba zveřejnit, šířit, aby jsme se mohli propojit energeticky a pomoct tomu člověku, tomu místu. Jak to, že nám to neřeknou, že se to nepoužije k dobru? Mě velmi vždycky trápí a bolí, jak to, že se stane to, že teď v Liberci našli nějakou mrtvou holčičku, kterou rodiče hledali, jak to, že se dozvíme vždycky až na konci? Kde jsou ty schopnosti? Kde je ta armáda? Jak to, že nás nikdo nechrání? Já nechci mít tady tu společnost, která nikoho nechrání a všichni musíme dělat všechno. Protože já nejsem schopen dělat úplně všechno. Jsem dobrý jenom na něco. A každý z nás je dobrý jenom na něco. A ve spolupráci musíme silní. A byť malý národ, tak můžeme být obrovsky silný národ. Obrovsky silný národ. Ale je to právě o tom, abychom si to začali říkat. Abychom nepodlehli tomu multikulty. Nepodlehnout těm tendencím globálního, já nevím čeho. Víte co, my se teď zabýváme možná i tématem, které známe, očkování. Je důležité. Ale my jsme naočkovaní slovně ještě dřív než těma injekcema. Protože už v tom bříšku maminky jsme poslouchali babičky, tetičky, strejdy, maminky přes tu sleboučkou stěnu toho bříška, jak ta maminka mluvila, nemluvila, jak někoho pomlouvala, nepomlouvala, jaký měla názor na život, po životě, neživotě. To jsme slyšeli. A už tam se to utvářelo. Už náš malinký slova strom začal růst. A my potřebujeme tohoto opravdu proměňovat. Proměňovat od začátku. Velice zvláštním a velice důležitým momentem je ještě jedna z takových slovo, který je zajímavý, ale zároveň bych si přál, aby jsme ho pro svoje děti, opravdu ty nejmenší děti, začali používat. V mnoha pohádkách, v mnoha filmech, v mnoha příbězích se používá slovíčko kouzlo. Ale je tam zlo. A víte proč? Protože tam je to kout zlo. O lidech, co vytvářeli kouzla, se v dřívějších totiž dobách nejdříve říkalo, že kujou zlo. Když babička vařila nějaký bylinkový čaj, tak ji nakonec upálili. Protože kula zlo. Nechápali to. Byť to na té druhé straně ten pacient vnímal jako něco léčivého. Takže jsme to vzali jako kout zlo. Kouzlo. Dobrý. Ale daleko lepší je říct zázrak. Protože ta babička, léčitelka, ranhojič, krásné slovo, pro nás udělal zázrak. My jsme ho neviděli, ale on to připravil, nazbíral, uvařil, smíchal, vyrobil, aplikoval a stalo se to. Takže za našimi zraky se stalo nejdřív něco, co potom na nás působilo. Takže vyměňte v pohádkách, opravdu vyzývám pohádkáře, vyměňte to slovo kouzlo za zázrak. A radši hledejte nový slovíčko. Jeden kouzelník si mě ptal, pane Kříž, ale co já budu dělat, já jsem kouzelník. Říkám, ne, vy jste iluzionista. Je to hezčí, je to mnohem lepší. Jsou to iluze? Jo, jsou. Tak jste iluzionista. A tohle to je důležité začít vnímat. Je to v dobrém samozřejmě, ale musíme začít formovat zcela nové způsoby komunikace mezi námi. Protože tuhle tu komunikaci nám nemůže nikdo sebrat. Víte, co se stalo jako nedávno? To je vás pobaví. Byl jsem na jednom setkání, kde se řešilo, že teď se zakážou všichni ty léčitele a tak dále, že jo, co budou dělat a že se teda budou muset nějakým způsobem zaregistrovat nějak jinak a budou muset řešit tu svoji situaci. Říkám, no jo, to je pravda.
Teď si vemte, že oni můžou opravdu zakázat i to slovo léčitel, protože už to je, vy nesmíte léčit. Přitom Jarda Dušek hezky říká, že tady máme lékaře, lékárny a ty léčitele, to jsou vlastně skoro léčky. Je tohle léčka. Je tam hodně léček. Takže není bylo by lepší, když se mi takhle někdo ptal, a jak bych to řešil? Tak já jsem říkal, víte, jak bych to řešil? Zamyslel jsem se. Tak jsem říkal, no já bych to nazval jako něco jako dobrý děj, jako dobroděj. Protože cokoliv někdo proti vůči mě udělá zdravého, ať už je to léčitel, léčitelka, bylinkář, tak vytváří pro mě dobrý děj a já se cítím dobře, lépe. Ale pak jsem přemýšlel dál a opravdu úžasné slovo ranhojič. Proč mě můžeme mít třeba někoho, kdo léčí duše, jako dušehojič nebo něco v tom smyslu? Já to nevymyslím, ale pojďme nad tím přemýšlet. A v tu chvíli ty zákony, které na nás asi budou ještě chystat nějaký další léta, my si najdeme cestu. A v tu chvíli nám to nemůžou sebrat. Protože vy vlastně se dotýkáte silně pravdy, protože vy hojíte jenom tu ránu. Tak já neléčím. To léčí doktoři. Já hojím rány. A zkuste zakázat, Evropská unie nemůže nikomu zakázat, aby hojil bolest. Víte, co by to bylo, kdyby vyšel zákon, že se ruší hojení bolesti? Že se rušej ranhojiči? To by bylo divný, co? To by šli sami proti... to by byla vlna. A my v té češtině máme totiž tolik krásných připravených slov, které nám jsou schopny pomoct. I tyhle ty zákony, tyhle ty bláznoviny, opravdu to jsou úplně šílené věci. Ne obejít. A doslova takhle jako by překročit, přejít, jo dobrý, tak si to nechte, jdeme dál. Já jsem ranhojič. Vystihuje to mnohem silněji, to vystihuje, co potřebujeme, protože máme mnozí z nás, máme obrovské rány. A ta rána nemusí být jenom fyzická. Kolik lidí má svoji ránu přímo na srdci? Doslova zranění na srdci. Tak i tam potřebujeme ranhojiče. Takže ta čeština, mateřský jazyk, český jazyk, má pro nás opravdu obrovskou pomoc. Obrovskou pomoc. Já jsem se snažil do této knihy dostat aspoň to, co jsem v tuto chvíli směl. Spousta dalších textů jsem už tam nedostal, ale připravuje se druhý díl. A jsem rád, že se to povedlo. A jsem rád, že jsem se o tom mohl zmínit, protože ta komunikace mezi námi bude neustále potřebná. Neustále potřebná, vidím to dnes a denně, na sobě, na manželce, na dětech. Vidím to ve společnosti, na těch textech, co si přeposíláme, na internetu, na těch mailech, přednáškách, na YouTube a tak dále. Prosím vás, sledujte ty slova a uvidíte, jak to opravdu bude jiné, když si začnete používat jiným způsobem. Dejte si do budoucnosti to. Vesmír si spojte s tím řádem a mírem a že jsme jeho součástí. Domácnost. Chcete žít v domácnosti? Milé ženy, chcete vytvářet domácnost anebo jenom domácnost? Kde se něco nosí. V tu chvíli vás to vede, vy si to můžete dát jako krásnou vizi. Doslova svoji vlastní vizi. Chcete rytíře nebo muže? Muž může, ale to je nic. To je pořád, že může, ale nemusí taky, že jo? Za to rytíř, ten už musí. To už je něco jiného. Chceme ženy, nebo co? Chceme unavené, vyždímané ženy, anebo ženy, které budou květinami, které budou vytvářet to krásné teplo domova, hřejivé teplo lásky. Víte, mně se teď stal takový zvláštní prožitek. Já se vám s tím svěřím. Teď jsem měl takové období, kdy jste to měli velice mnoho, příprava na výstavu. Českou konferencí jsme začali sázet lípy moudrosti, strom lípy moudrosti, který bude sázet po různých městech, do kterého zakotvujeme i takovou tu myšlenku, aby se moudrost v této zemi začala daleko více šířit a daleko více se tím lidé zabývali. Že moudrost je důležitá a bude stále dražší, protože moudrá rada vždycky byla drahá. Tak doufejme, že tu moudrost najdeme. No ale při tom všem najednou, v tom organizování a tak dále, jsem se dostal do stavu, jelikož jsem byl, i ty chřipky, jak působily, jsem byl tak unavený, že jsem cítil vnitřní pláč, kdy vám slzy stékají po vnitřní stěně tváře.
už to nešlo ani brečet ven, jsem v životě nezažil. Takovou bolest únavy, že jsem ani nemohl na tu postel vylíst, tak jsem si klekl před postel a jenom půlkou těla jsem spočinul do té deky a tam jsem cítil, že žena ke mně přistoupila, poklekla a začala mě hladit s takovým velice zvláštním způsobem a cítil jsem, jak přivolává ke mně pomoc a ty energie, abych se z toho dostal. Něco nádherného. Ona mě, to bylo, znáte to, vám to nemusím popisovat, ale to je to, o čem mluvím. To je to, o čem mluvím, protože ona v tu chvíli věděla, že se snažím být tím rytířem, byť to nerad slyším, protože to je pro mě taky vysoký pojem, ale rád bych to jednou ustál. Ale zároveň ví, že se snažím i pro ní vytvářet tu možnost být tou ženou, ale že to je těžké někde v té hmotě a je pro mě potřebné, abych to teplo domova z ní takhle mohl vnímat a cítit. A to je moment, který všechny ženy mají a umí. A muži to potřebují. A rytíři obzvlášť. Obzvlášť. Chtějme rytíře, opravdu, aby mohli tady být, protože já se těším na moment, že se s nimi se všemi jednou setkáme. A jsou momenty, kdy stejně muži možná dojdeme do momentu, já doufám, že to nebude nic katastrofického, až opravdu, jak se říká, pohár přeteče, přestože už přetéká, že si uvědomíme, že i to, že bychom za to byli schopni udělat hluboké činy, padnout, takže to uděláme. A teď nemyslím válku, to já nechci válčit. Ale tam musí být takovýto přesvědčení. To je o tom momentě energetickým, že nepovolíte, že necouvnete. Nemůžete. To prostě nejde. To jsou určitý principy. Určitá víra. Zase jsme u té trvěřivosti, trvěnlivosti, trpělivosti. Pokoře. Ono totiž pokora má taky krásné poslání. Tu potřebujeme úplně všichni taky. Když jsem se ptal vzhůru, co to vlastně pokora je, jestli se to dá nějakým způsobem vyjádřit ve stručnosti, dostal jsem při tom velice krásném duchovním prožitku odpověď, že pokora se dá dělit na 3 stupně. Samozřejmě s tím máme všichni problém. A ty 3 stupně ale potřebujeme zase znát, pojmenovat a učit se je prožívat. Ten první je umět prožívat pokoru vůči člověku. Protože i doma se učíme být pokorní vůči svému manželovi, vůči manželce, že někdy rozhodne muž, a je to tak. Někdy rozhodne žena a je to tak. Pokorně ustoupíte, nechcete se hádat. Důvěřujete. To je ta harmonie. Ten druhý moment je učit se pokory vůči přírodě. My ji nevládneme. Máme jí pomáhat, žít s ní v harmonii. Ptát se. Snažit se nacházet cesty takové, aby to bylo opravdu, aby to bylo ušlechtilé, aby to bylo nejenom pro tuhle tu chvíli, ale aby ta naše rozhodnutí s přírodou byla dalekosáhlá. Ne, že teď tady budu mít něco pěkného, vykácím zase spoustu stromů. A argumentuju to tak hloupými argumenty, že si říkáte, to je bláznivý. Ale že budu koukat do budoucna, do budoucnosti. Víte, proč kácí ty stromy v takovém měřítku? Protože oni koukají jenom do té budoucnosti. Jenomže se někdy něco bude nosit. A je jim jedno co. A kdo a jak. Ale kdyby všichni ty správci této země a ti, co mají ten vliv, moc, koukali do budoucnosti, už by v životě nemohli udělat ta rozhodnutí, která dělají teď. Protože ta budoucnost vyžaduje ctnosti. A ty ctnosti samozřejmě vyžadují určité činy. No ten třetí stupeň pokory, který je pro nás neméně důležitý, spíš bych řekl z těch hlavní, ono se těžce říká hlavní, prostě jsou 3 v tom jednom. 3 v jednom. To není 3+1 zdarma. Tohoto opravdu zadarmo není. Tam budeme muset všichni tomu dát hodně. A to je ta učit se vzdát se své vůle vůči nejvyššímu. Někdy to prostě člověk musí přijmout,
nechat si poradit z hůry a tu cestu neprotlačovat jenom skrze já chci. Umět dát se své vůli vůči blízkým, vůči stromům a přírodě a vůči Bohu. Ano, už je konec, koukaj na mě, vidíte to. Šlo by, a to jsem se jenom dotknul. Jenom jsem, já vím, já to respektuju. To jsem se opravdu jenom dotknul. Ale pokud byste měli zájem, v této knize najdete opravdu mnohem daleko víc a budu rád, když to předáte i vašim dětem, protože je to důležité. Je to důležité a jedině tímhle tím způsobem se potom můžeme jednoho dne ne scházet jenom v takových hezkých sálech na přednášce, ale my se ve velkém davu sejdeme na tom velkém sále a tam uslyšíme ten správný proslov k tomuto národu, aby opravdu mohlo dojít k té proměně, který my potřebujeme. A že to potřebujeme, to je přece jasné. Já vám mnohokrát děkuji, přeji vám zázračné dny, velkou naději, přeji vám rytíře jako ochránce na vašich cestách a přeji vám jen to dobré. Děkuji vám a těším se v neděli tady naschledanou, protože budu pokračovat o přednášce Cestě stromů, která s tím také souvisí.